Vítám vás u dalšího videa Melons a Megmelonky. Megmelonky. Vítám vás u dalšího videa a je tu tady T-Rex se mnou. A my teď se to seklo. Rybaříme tady dole. V minulém díle jsme viděli zlatou rybu. A chytili jsme toho báječného T-Rexe z Gianta. Určitě se doporučuju podívat. Když se vám video bude líbit, můžete dát like. A taky, jak už jsem v jednom z videí říkal, můžete jít na kanál, který se jmenuje Martin Masíček, a tam mu dát odběr, like a určitě mi poděkuji. Určitě můj spolužák a kamarád. Tak. Tak si. Tam bylo et, viděl jsem to. Jdeme do větší hloubky, lidi. Jdeme níže jít do 530 metrů. Jdeme níž. Tu brzo něco musí být, já jsem to tam viděl, myslím ještě. Tebe chci. Ne. Já chci mít růži zase, jak minule. I kostěnou růži. Tak dívejte na tu růži za chvilku. No, teď to byl spíš ten boomerang, to si točil kolem. Claim. Blausas. Aha, já jsem to netrefil. Tap. Teď co to viděli, to je tigrovaný něco. Máme to. To je nějaký tigerfish, ne? To je nějaká tigrovaná ryba. Ale je to mega. A tam je nová barva začíná. Za chvilku budeme v nový barvě. Těšíte se? Já věděl, že ano. Takže, kde je zase další růže? A to mě zajímá, co to bude za krutopříšnou rybu. Claim? Tak. A schválně, jestli tady to všechno... Těch nemáme kosti. A to je Kladoselan Chie. A pak nás čekají tady ty. Koho zajímá tahlensta nebo tahlensta, ať dá like. A koho zajímají nějaké jiné, ať dá like. Jde a mám se zvoní mobil, tak já to radši budu mluvit, ať to nejde slyšet. Ano, dobře, děkuji. Děkuji, vážně moc, děkuji. Já jsem takovej trošičku někdy takovej divný, že tak to už všichni víte, já mám to už telefon, takže je to dobrý. Vedle kosti, já budu zpívat vedle kosti. Vedle kosti a já to budu zpívat vedle kosti. Tak. A jsme zase níž. A tady je zóna zelenavých. Zelené. He. Ha. Dokonce řeknu ještě ha. Jo. Speciál dvakrát. Dobrý, jsem se překudal tady. Nejsem zase tak tlustej. Tak a vidíte. A má už 2 miliony, to jsou 24 milionů. Vidíte, co bych musel dělat, abych se dostal do té fáze, kde teď jsem? Abych měl tady ty, co jsem teď skuroval, tu mořskou tu. Vlastně já to nemusím brát jako podvádění, ale vlastně je to trošičku takové kapinku podvádění. Ale jakože vážně si nebudu šetřit na 24 milionů, no, tak to, jestli si myslíte, že jo, tak je trané. Jsme furt v černé zóně, já nejsem rasista, ona to je černá voda. Hlubiny, blížíme se k hlubinám asi. Ještě jich 9 můžeme ulovit.
už 5, 4, 3. Tak, a můžeme jít nahoru. Zase jak trny. My se podíváme, jak dlouho natáčím, 5 minut. A teď. A rovnou se stalo tohle. Tak jo, můžeme fishing. A jsme tady. V magickém světě. Rip. To je samozřejmě krásný svět, jo. Já nemám nic proti, ale... Sakryš. Teď se chci zeptat. Teď jsem si to uvědomil. Co dělají truhly v době kamenný? Když jsem ani neviděl, co to je. No a proč to je na telo? Já to nechápu, ale je to trošičku, no, ne podle historie. Trošičku si to vymysleli svoje. To, ale ne, to nebudu komentovat, já jsem dost reálnej. Počkejte. Jak jsme, vzpomínáte, jak jsme v prvním díle chytili? Jak jsem byl nejšťastnější na světě? Ha. Ty máme tolik ryb. Chytili její kostě. Ale tady tebe nemáme kosti, ty. Trophy room. Jsme v trophy room. Tady. Vím, že v Cats Go Fishing taková to měla tu divnou pusu, byla Tiger. Tiger Fish se jmenovala. Já jsem Cats Go Fishing neví. Ne, to já jsem ho viděl u jednoho nejmenovaného youtubera jménem Vedry. Takže jsem ho pojmenoval, takže doufám, tak jsem určitě se podívejte na jeho videa. A tohle jsem dal reklamu na slavného youtubera. Když ho samozřejmě neodebíráte, tak ho můžete. Hop, ty, no. Hop. Sem. Ceruska. Ceruska je slovenské ta tuška. Tuška, jo? Slováci i Češi tady máte. To samozřejmě kdo to nevěděl. Lipalent. A ještě tohle s rovnou. A budeme mít. Aha, teď je reklama. A jed, a už jsem tu znova. Takže musíme jít rybařit. Vy jste chudáci, vy se na mě můžete dívat, ale jakože je to pro vaše dobro. Já nechci, jestli na mě mamky stěžovat. Hop, ne, Meky, to zvládneš, Meky. To zvládneš, Meky, neboj, já se jmenuji Meky, jo. Jo, dal jsem to. Ty rexy bude se jmenovat Kňuňťa. Jo? Meky, to zvládneš, dolů. I ty, Kňuňťo, to zvládneš snad. Šup. Máme dvě tiger. Chychy, kostičky si pozbíráme. A pak budeme mít za to extra penízky. To neví. Za kostičky se dostávají extra penízky. A ji nechytil, já jsem blbec, já tu kostku nechytil, já tu kost nechytil. Ne, ale dobře, stačí mi to. Já ani nevím, kolik máme korun vůbec. Se otřu ponosu. 2 600 000, wow. Pár dílů jsem nic nekupoval. Jo, my už nemáme 800. A to trošičku i hloubku vyšlo, mám pocit. Cítím člověčinu. Hop, tancujeme. A tohle z toho, protože tohle z toho video mohlo být. Ahoj!